Původní návrh na rework Volibéra byl daleko hororovější než ten klasický sněžný medvěd. Později se ale Riot rozhodl nechat mu spíše jeho původní vzhled klasického polárního medvěda. Avšak onen hororový návrh měl taky dost fanoušků a tudíž se dostal do hry aspoň jako skin. Co se příběhové stránky týče, jedná se o stručně řečeno jiné stělesnění Volibéra. Jelikož je Volibér něco jako spirituální bůh, záleží na tom, v jaké jeho stělesnění jeho uctívači věří. Jednoduše řečeno, pokud jedna skupina věří v jeho klasické zjevení, bude se jim tak i zjevovat. Existuje ale jedna skupina, nebo spíše kult, věřící v 1000krát probodnutého medvěda. Těm se Volibér zjevuje v této formě. I přesto, že tento skin nemá ve svém názvu slovo Volibér, mělo by se v obou případech jednat o jednu a tu samou postavu. Rozhodně nejsou dva Volibérové. Pouze se mění jeho forma podle toho, před kým se zrovna zjeví. Tohle video nám zabralo hromadu času a budeme rádi, když ho jakkoliv podpoříte. Ať už lajkem nebo komentářem. Následující příběh se jmenuje Ticho pro prokleté a je vyprávěný z pohledu Udyra, Sejuani a jejich klanu z páru zimy. Aby dokázali přežít drsnou freljordskou zimu, musí požádat o pomoc nikoho jiného než prastaré hrůzy tohoto kontinentu a samotného 1000krát probodnutého medvěda. Co se ale stane, se dozvíte ve videu. Bude obtížné přesvědčit Sejuani, aby změnila své rozhodnutí. Udyr se ani v nejmenším netěšil jak na pokračování toho rozhovoru, tak na opětovné setkání se zbytkem její armády. V údolí, které se před ním rozevíralo, se blížila velká část Sejuanina vojska. Díky svým vítězstvím pohltil z pár zemi tucty různých klanů a celý kmen kamenného zubu. Sejuani teď byla opravdovou válečnou matkou. Velela tisícům krvavých válečníků, pancéřníků, jezdců na mamutech a ledorozených. Zatímco se Udyr blížil, po dlouhých čelistech mu stékaly sliny a zuby skřípěly v neukojitelném hladu. Myslel si, že ty pocity jsou jeho vlastní. Pak ovšem spatřil velkovce probíhajícího kolem. Násilím se opět ujal vlády nad vlastní čelistí a setřásl zvířecí vědomí, jež se mu vkrádalo do mysli. Cizí myšlenky nedalekých elnuků, drůvazků a koní zaplavovaly jeho vědomí pocity, jež mu nepatřily a vytvářely tak burácející zvukovou kulisu, kterou mohl slyšet pouze on a ti nejmocnější poutníci duší. Poté přišly pocity lidí. I oni byli zvířata jako každé jiné. Zachytával tisíce střípků myšlenek. Hněv, strach, zahořklost, chlad. Našel Sejuani, jak pomáhá svým krvepřísežným se stavbou Jutry. Udyr se hrdě pousmál. To byla celá ona. Ať už se jednalo o jakýkoliv úkol, vedla ostatní příkladem. Ohromilo ho, jaká urostlá bojovnice se z ní stala. Pořád na ní nedokázal myslet jinak, než jako na to vychrtlé vyžle, které dávno potkal. Tenkrát tak zoufale potřebovala jeho vedení a teď se bál, že už jen pár let jej dělí od chvíle, kdy pro ní bude zbytečnou přítěží. Naši debatu ukončilo počasí, Udyre, zvolala do průtrže mračen. Kmen Varkinů je jen několik dní západně odsud, začal Udyr. Místo abychom překračovali řeku, mohli bychom je zaskočit nepřipravené a Udyrovu hlavu vyplnili mysli tuctu koní, kteří procházeli kolem. Cítil, jak jejich prochladlé svaly tuhnou a jak se chvějí zimou. Přestaň! Utrhl se na nejbližšího z nich. Teď žádný oves. Překvapení Sejuaniny krvepřísežní si vyměnili neklidné pohledy. Sejuanin výraz jim ovšem byl dostatečným varováním. Okamžitě se vrátili ke své práci. Dokonce ani oni neměli právo pozastavovat se nad podivnostmi jejího šamana. Udyr ukryl ruce za zády a z nenápadného váčku vytáhl malý stříbrný bodec. Zatlačil si kovový hřeb přímo do dlaně. Ostrá bolest se sice nedala srovnávat s úlevou meditace, ale i tak mu pročistila mysl a umožnila mu se soustředit natolik, aby mohl mluvit jako člověk. Varkinové jsou odsud jen 6 dní pochodu.
zavrčel Udyr. Kolem vesnic nemají žádné palisády. Sejuani počkala s odpovědí, dokud se jeho oči neuklidnily. Nemáme už čas, Udyre, prohlásila a ukázala na okolní promáčené jutry. Musíme dobít to město za řekou, jinak zmrzneme. Kývla hlavou k několika svým starším válečníkům a pokračovala. Nehodlám nést odpovědnost za další dítě, které bude příliš hubené, než aby přežilo v zimě. Tak zaútoč, řekl Udyr a ukázal ke vzdálenému městu za řekou. Důvěřuji našim sekerám a svalům, spárům a zubům, starým způsobům. Starý způsob velí použít ty nejlepší válečníky, skočila mu do řeči. Známe snad nějaký silnější klan nebo kmen než medvědovce? Vím, že máš dobrý důvod bát se, co Ashina armáda. To je to, čeho se bojím, odvětil Udyr. Den co den poklikávají před praporcem tvé sokyně nové klany. Každý měsíc pohlcují Avarosané celé kmeny. Říkáš, že chceš, aby byl spár zimy silnější? Když budeme spolupracovat s medvědovci, nebudou žádní otroci. Ztracení se nezastaví, dokud v tom městě nepobíjí vše živé. Celý život jsem si cenila tvých rad, řekla Sejuani a opatrně volila svá slova. Zítra však musíme to město dobít, prohlásila. Obří vatry hučely plameny, jež dosahovaly výše 3 dospělých mužů. Kolem nich stála Sejuanina armáda, soužená hladem a zimou, a zírala do ohňů očima zastřenýma vyčerpáním a nejistotou. Suché dřevo bylo zboží, které v takovémto počasí rozhodovalo o životě a smrti. A nikdo neměl záruku, že ztracení skutečně přijdou. Klády v hranicích byly uspořádány do propletených trojúhelníků uzlu smrti. Vršili se na sebe navzájem a vytvářeli tak hořící věže. Kolem nich stály vysoké prastaré kůly ze železa s vykutými symboly medvědovců. A kolem každého z nich se tyčila hromada zbraní a kostí, jako dříví na podpal. Vše bylo nachystáno. Válečníci připravující se na vyslovení přísahy potřebovali k zahájení rituálu už jen rudé požehnání. Kývla na akolitu medvědího ducha, aby začal. Pozvedl nad Sejuaniny pěvce přísahy širokou dřevěnou mísou a zvolna na ně vyléval její obsah. Medvědí krev stékala po jejich tvářích a hrudích v tenkých lepkavých stružkách. Každý z nich pak uchopil totem z medvědího spáru a za bolestivého vrčení si jim rozdrásal hruď. Pak akolita medvědího ducha přistoupil k poslední pěvkyni přísahy. Dívence staré pouhých 10 jar. Holčička se zachvěla, jak jí kolem krku obtočil tradiční šál z havraních per. A na to se připojila ke sboru válečníků kolem hlavního ohně. Obrátila oči v sloup a z hrdla se jí vydral táhlý křik, jako vítr plačící v bouři. Ostatní pěvci se přidali. Jejich hlasy se překrývaly. Každý měl jiný tón a dohromady tvořili hrdelní žalospěv, ladící s hukotem ohně. Ten zvuk zarýval své drápy do Sejuaniných útrob jako neukojitelný hlad. Přiveďte Udyra, přikázala dvojici krvepřísežných po svém boku. Hypnotizovaní ohněm nepřítomně kývli hlavami, aniž by dokázali otrhnout zrak od obřadu. Najděte našeho šamana, vyštěkla. Její hlas vytrhnul strážce Stranzu a konečně se odplahočili do temnoty mimo dosah světla plamenů. Rázným krokem přešla od ohně k Bristlovi, na jehož hřbetě výjížděla do bitvy. Sejuani věděla, že ať už ve svém nitru cítí jakékoliv pochyby, její lid musí mít pocit, že je připravena jej vést do boje. Vyšvihla se do sedla na zádech svého zvířete, drůvaska, připomínajícího ze všeho nejvíc obřího kance. V kohoutku byl 2krát tak vyšší než ona a váhou se mu nevyrovnal ani tucet mužů. Když nepokojně zachrochtal, i bez šamanského výcviku věděla, jak se cítí. Led kolem drápů mu praskal, jak se její neklid přenášel i na věrné zvíře. Jehož duše byla provázaná s její. V dálce se zablesklo a jasné světlo na okamžik ozářilo zeď divokých mraků, řítících se k ní. Tváří v tvář tomuto obřímu víru se cítila drobounká jako dítě. Do jedné z železných tyčí udeřil se zahřměním blesk. Udyr se otřásl zimou. Déšť se přes noc změnil v led. Námraza na kamaších omezovala každý jeho pohyb. Mysl se mu kroutila
a nekontrolovatelně bloudila. Obklopovalo jej příliš mnoho zvířat, příliš mnoho lidí a volání jejich zoufalství mu kvílelo v mysli. Sejuani seřadila své vojsko do formace. Všichni očekávali příchod kmene medvědovců se zbraní tasenou a připravenou k boji. Krvaví válečníci bušili do štítů. Zvuk rozechvívalo dunění bubnů. Na zbrojích, mečích a sekerách z páru zimy se roztančily drobné praskající jiskérky statické elektřiny. Udyr sledoval reakce válečníků svého kmene na tento nevídaný úkaz, který přeskakoval mezi jejich zbraněmi. Cítil jejich strach. Jsou tady. Prostranstvím se rozlehlo ticho. Mezi stromy temného lesa se zcela neslyšně objevili první z medvědovců. Divoši s kůží potřísněnou hnědavými skvrnami ze schlé krve. Vlasy měly splstnatělé špínou. Někteří byli nazí, jiní odění do medvědích kůží nebo hníjících zbytků oblečení. V jejich sledu kráčela zvířata, převážně medvědi všech možných velikostí a barev. Některá plemena Udyr znal, ovšem dalších viděl poprvé v životě. Byli to poutníci duší, uvěznění v podobě sveřepého medvěda. Lidé, kteří zapomněli, že bývali lidmi. A pak se objevili zrůdy. Vypadali jako zvláštní spojení medvědů a dalších tvorů, bytostí z legend, snů a vyprávění. I oni byli původně lidé, ovšem pravý duch je již pozřel natolik, že překročili hranici běžného zvířecího vzhledu. Z lesa se vykolébal největší tvor ze všech. Vypadal jako obří medvěd, ovšem tam, kde by měl mít hlavu, seděla na hřívě černých per rozkládající se losí lebka. Oči mu zářily modrým plamenem a skrz otevřené čelisti byla vidět dětská tvář, ukrývající se v jeho chřtánu. Pak otevřelo ústa i toto dítě a vyřinul se z nich proud páchnoucí hnědé tekutiny. Z lesa se belhali, plazili a potáceli kupředu další noční můry. Medvědovci utvořili před Sejuaninou armádou nepravidelnou bojovou řadu. Nenaznačili jediným gestem, že by se chystali k útoku. Nikdo neřekl ani slovo. Jen čekali. Udyrův trhaný dech se zpomalil. Jeho nervozita se změnila na hypnotické kolébání. Bolest v dlaních zmizela. Na poli před sebou rozpoznal několik duší. Žáky, učitele a pěvce přísah. Klanové šamany, s nimiž se seznámil u korbele, a válečníky, jež znal z bitev. Z jejich vlastního vědomí už zbývaly jen špetky. Většina z nich zapomněla, že bývali lidmi. Někteří rozdrásali svou duši do podoby jediné syrové emoce, sveřepého medvědího ducha. Bezmezné sebejistoty, pohybující se na hranici zuřivosti. Z lesa vyšel jakýsi muž, oděný pouze do dlouhé kápě z havraních per a pláště z medvědí kůže. Štvaný pán. Jsem medvědovec. Přišel jsem, abych přinesl Voliberovu vůli. Udyr si ho pamatoval z dřívějších let. Tehdy se jmenoval Najak a byl to osudem těžce zkoušený hoch. Necvičený poutník duší s ohromným potenciálem. Udyrův první žák, ze kterého se nyní stal pouhý hlas medvědovců. Ačkoliv teď Najakovu duši nebo mysl usilovně hledal a pročesával magii ve svém okolí, jen stěží zaslechl její hlas. Pro toho chlapce už nebylo návratu. Jak krutě jsem tě zklamal, blesklo Udyrovi hlavou a příliš pozdě si uvědomil, že Najak slyší jeho mysl stejně jasně, jako kdyby ta slova provolával. Tvým skutečným selháním je zbabělost, zavrčel štvaný pán v odpovědi na Udyrovu myšlenku. Mučíš se snahami dostat náš dar pod kontrolu, potlačovat jeho skutečnou sílu. Ledem pokrytými korunami stromů za jeho zády krátce zakvílel vítr. Znělo to jako přízračná zvonkohra. Proč si nás povolal, spáre zimy? Žádám o sílu medvědovců, pronesla zvučně Sejuani. Žádám tě, štvaný pane, abyste bojovali po boku mé armády. Mladý poutník duší odvrátil hlavu od Udyra k Sejuani, aniž by se jeho neživé oči pohnuly. Žádáš nesprávného, jsem jen Voliberův hlas. Jelikož si jeho zástupce,
Brala bych tvůj slib jako... Nemohu za něj hovořit. Jsem jen jeho nástroje, přerušil jí štvaný pán. Zdálo se, jako by se díval skrz ní. Náš pán kráčí s námi. Udyr jeho sílu ucítil ještě dříve, než se objevil. Hlasy, duchové v jeho mysli od lidí v jeho okolí, kteří mu nedopřáli ani okamžik pokoje, se začali ztrácet na pozadí. Dokonce i ten, který patřil Sejuani, stojící přímo vedle něj. Prstenec její rozladěné netrpělivosti se rozplýval. Přišel Volibear. V lese za Najakovými zády se velké černolisté stromy otřásaly a praskaly. Vyšlo to na volné prostranství. Bylo to větší než mamut. Byla to hradba svalů, která se pohybovala po končetinách mohutnějších než dospělý muž. Temné kovové pláty prastaré zbroje, kterou mělo to zvíře na sobě, byly zprohýbané a hnědé zaschlou krví ze stovek bitev. Ze zad a ramen mu trčaly zpřelámané zbraně zrazivělé věkem. Maso z poloviny tváře měl stržené, takže byly vidět lesklé kosti, zuby a rohy. Od úst mu odkapávala nepřirozeně černá krev. Jeho 4 skutečně staré, cizí a nelítostné oči se upíraly na Sejuani a Udyra. S příchodem avatara medvědího ducha zavládlo ticho jako v oku bouře. Udyr upíral pozornost jen na něj. V hlavě mu nezněly žádné jiné zvuky. Žádná zvířata, žádné pocity. Dokonce i jeho vlastní myšlenky zněly sotva šeptem. Cítil pouze Volibeara. Jeho ticho jakoby nemělo původ ani u zvířat, ani u lidí. Volibearovo vědomí trtilo vše svou ryzostí. Ačkoliv měla Sejuanina armáda nad medvědovci početní převahu 100:1, při pohledu na blížícího se Volibeara její bojovníci ucouvli. Obří váleční mamuti, veteráni mnoha bitev proti lidem, trolům a skardským vastajům se třásly strachy. Při pohledu na toho úžasného tvora zalapala Sejuani po dechu. Nepočítala s možností, že by avatar medvědího ducha odpověděl na její volání osobně. Ať už ztracení představovali jakoukoliv sílu, jejich vůdce ji tisícinásobně překonával. Styčila se v sedle, aniž by couvla o jediný krůček, a sledovala Volibearův pomalý krok. Ve tváři se jí namísto strachu zračila ctižádost. Udyr zápasil s tichem. Snažil se promluvit, vzpomenout si na příběhy z dětství. Podle některých býval dokonce i Volibear člověk. Mocný šaman a poutník duší, který se odevzdal medvědímu duchu tak plně, že se stal jeho stělesněním. Ovšem při pohledu na tu příšeru pochyboval, že by tahle věc v sobě kdy měla co lidského. Když se Volibear zastavil před Sejuani, po zádech mu se zapraskáním přeběhl blesk. Volibearova otázka zaplavila Udyrovu mysl. Zcela jej přemohla. Cítil, jako by mu ta slova vybuchovala zpoza očí a tryskala z konečků prstů. Jaká bitva je nás hodná, dítě války? Hlas jako ozvěna vycházel z úst medvědovců a poutníků duší na poli. Sejuani viděla, jak štvaný pán obrátil oči v sloup. Bělma mu zčernala a hlava se mu zvrátila vzad. Nyní drobný mužík hovořil hlasem silným jako lavina. Bylo to, jako by se jeho hrdla zmocnila bouře a sama na sebe vzala podobu oněch slov. Válečnou matku však zarazilo něco jiného, když uslyšela, jak stejnou otázku šeptem klade i Udyr. Sejuani rychle nabyla ztracenou rovnováhu, usmála se a odpověděla silným hlasem tak, aby ji slyšeli obě armády. Spálím jižanské farmy, pro zábavu budu lovit jejich děti, strhnu jejich kamenné zdi a domy, aby se nám už nikdy nemohli protivit. Ukázala směrem na jih. A ty zasněžené pláně budou naše. Mým jménem bude strach a náš kmen povládne na věky. Chvíli bylo jedinou odpovědí na její prohlášení pleskání Udyrova pláště ve větru. Nad hlavou jí kroužila černá mračna jako obří bouře. Požádej o naši sílu, vyzval jí pak hlas. Udyr sebral poslední špetky své vůle a přinutil se sáhnout do vaku. Vytáhl z něj svůj stříbrný hrot. Chladný žár jeho kovu mu ochromil celou paži. Kdyby tak dokázal promluvit dřív, než Sejuani uzavře dohodu. Kdyby jen byl schopen, aby mu z úst vyšla lidská slova. Ještě měl čas. Ještě nebylo pozdě.
Žádám o vaši sílu, odpověděla Sejuani dřív, než se její bývalý rádce dokázal přimět k činu. Toho se jen zmocnil třas a pak se stuhlýma nohama vpotácel mezi ní a mohutného medvědího ducha. Udyr si zarážel stříbrný hrot do dlaně, ovšem když se mu nořil do masa, nic necítil. Žádnou bolest, dokonce ani energii kovů. Otevřel ústa, aby něco řekl. Nevyšel mu z nich však žádný zvuk. Místo toho jim otřáslo Voliberovo vědomí a srazilo jej na kolena. Koho nabízíš jako oběť? Zeptali se Udyr a štvaný pán duchovným hlasem. Udyr zavřel oči a vybavil si ájonský kopec a rudé listy snášející se kolem něj k zemi. Vzpomínka na to, jak se učil meditovat a ovládat své schopnosti, ztrácela barvy. Vzdálená země, která nikdy nebude jeho domovem a kterou už nikdy nespatří. Poté si Udyr vybavil svůj návrat do Freljordu. Setkání s mladou Sejuani a to, jak pod jeho vedením vyrůstala v mocnou válečnou matku. Jakoby zvenčí zaslechl Udyr svůj hlas, jenž se lámal námahou. Ničím se ti nezavazuje, medvědí duchu. Polknul a přinudil se vykročit směrem k příšerné bestii. Nabízíme jen válku a její mrtvé. Volibear zaburácel hněvem. Síla toho hřevu odhodila Udyra zpět k Sejuani a kouzlo zvířecího tvora se zlomilo. Sejuani lovila o samotě ledové saně. V minulosti si už tucetkrát svázela před bitvou vlasy do uzlu smrti a přísahala tak, že přijme jen vítězství nebo svou vlastní smrt. Vydala se do absolutní temnoty a poslepu bojovala s troly. Ale teprve v okamžiku, kdy se Voliberovo kouzlo přetrhlo a ona pozvedla zrak k té úděsné bytosti, jež se nad ní tyčila, teprve pak poznala, co to je skutečný děs. Srst se mu ježila, z masa mu stršely blesky, jeho jizvy zářily. Elektřina mu prýštila z úst, jako by měl vybuchnout. A Sejuani se zmocnil největší strach, který kdy poznala. Hrůza z toho, že málem přislíbila sebe i svůj lid, medvědovcům. V tomhle spočívala skutečná Volibearova moc. S úžasem pohlédla na svého bývalého rádce. Nějakým způsobem v sobě našel sílu, aby se té moci postavil. Nahání ti snad naše válka strach, duchu velkého medvěda? Vykřikl Udyr na stvůru. Mohutný tvor zaburácel a stále méně připomínal medvěda. Jeho maso jakoby se nadzvedlo od kostí. Svaly, kůže i tkáně se oddálily od sebe a poutaly je jen nekonečné blesky, které v nich bez přestání křižovaly. Volibear se rozběhl, aby zaútočil. Ovšem než mohl udeřit, vyjela před něj Sejuani a zatarasila mu k Udyrovi cestu. Budeš bojovat po našem boku, medvěde bouří a divočiny? Zvolal Udyr. Nebo se naší války bojíš? Po dlouhé odmlce tvor odpověděl. Nebojíme se ničeho. Udyr procházel zničenou branou. V troskách říčního města nezbyl jediný teplý krb, u kterého by zaplašil noční chlad. Z budov kolem něj zbyly jen černé kostry. Nad ostrými haldami sutin se tyčily pouze ohořelé trámy a kamenné komíny. Vydal se do středu města a na sazemi zanesené cestě za ním zůstávaly světle šedé stopy. Vítr k němu přihnal oblak černého kouře, který zahalil ulice i vypálené domy. Když se inkoustový mrak na okamžik přesunul, spatřil tucet válečníků z páru zimy. Vytvořili řadu kolem hořící strážnice, obklíčili několik přeživších a tlačili je do plamenů. Zbývající ozbrojenci se marně snažili o útěk. Čekali je však jen sekery a smrt. Nedaleko jeden z medvědovců zuřivě sápal ostatky nějakého obchodníka. Otočil svou zvířecí tvář k Udyrovi. Jeho srst pokrývala krev a neustále bezmyšlenkovitě bušil 2 sekerami do mužova dávno mrtvého těla. Aniž by medvědovec na okamžik přestal, mohutně zaryčel. Válečníci na ten pokyn vyrazili kupředu proti zbývajícím strážným a nemilosrdně je natlačili do ohně. To byli první přeživší,
které Udyr dosud spatřil. Medvědovci se přehnali přes městskou obranu jako první. Sedžuánino vojsko jim šlo v patách a svou brutalitou se ztraceným vyrovnalo. Udyr cítil, jak se myšlenkami všech tvorů v jeho okolí ještě stále plíží krutá, neochvějná jistota medvědího ducha. Moc medvědovců rostla. Udyr vylezl po troskách schodiště na rozvalené náměstí. Tam, obklopené vysokými kamennými budovami, na něj to monstrum čekalo. Avatar medvědího ducha zde sám a uprostřed města nabodával mrtvoly na kůly, rozmístěné v jakémsi neznámém vzoru. Z napíchnutých těl v okolí tvora vyrůstaly černé větve a kořeny jako červy zvolna plazící se ze země. Maso a kožešina na Volibérově tváři se zahojily. Jeho svaly byly mohutnější a silnější než dříve. Volibear stočil pohled k přicházejícímu šamanovi. Na tváři mu vyrašil tucet nových očí, všechna temná a chladná jako pavoučí. Možná v šamanovi z páru zimy zachytil pach cizí magie a uznal jej za hodného bližšího prozkoumání. Udyr nějakým způsobem věděl, že tentokrát hovořil jen k němu samotnému. Zrodím se znovu, to už nezastavíš, synu člověka, řekl tvor. Udyr si sejmul plášť. Poté díky přípravě při své večerní meditaci prošel všemi svými podobami. Nesmrtelným orlem, prohnaným rysem, železným kancem a tuctem dalších zvířecích duchů. Při vyvolávání aspektu medvěda se na okamžik zarazil. S pomocí dokonalého ovládání se mu podařilo skopírovat tělo obří bestie, tyčící se nad ním. Nakonec se Udyrův medvěd změnil na jeho zapřísálého nepřítele, ducha ohně, krbu a výhně, mocného berana. Udyr se nebál boje, který ho s tímto tvorem nevyhnutelně čeká. Nebál se ničeho, mysl měl čistou. A i při této jistotě věděl, že to je špatné znamení. Volibear by jej dokázal pohltit stejně snadno jako Sedžuány. Ovšem jeho odhodlání se nezlomilo. Složil přísahu, že bude Sedžuány chránit jako její otec. Ať to stojí, co to stojí. Nedostaneš ji, vyštěkl Udyr. Zvíře se otočilo, aby pokračovalo ve svém díle. A ticho bylo jedinou odpovědí, které se šamanovi dostalo. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.